Takže Láďo, dneska startuje mistrovství Evropy. Jaký jsou tvoje cíle a ambice do tady toho turné? Cíle nemůžou být nikdy než ty nejvyšší. Jako obhájit titulu si ani nic jiného dovolit nemůžeme a doufám, že se nám ten cíl podaří splnit. Jak už jsi řekl, do turné vstupujete jako obhájci titulu. V roce 2019 se ti podařilo vyhrát mistrovství Evropy. Když srovnáš ten tým, co jsi měl v roce 2019 a máš letos, jaký je v něm rozdíl? Tým je jinačí a nepodařilo se to mně, podařilo se to samozřejmě hráčům. Já jsem velice rád, že jsem mohl být součástí toho týmu. To jádro, dá se říct, že zůstalo. Mám tady v podstatě 4 kluky ze základní části, takže nebo z té základní sestavy, co byla minule. Takže já doufám, že na to navážeme. Zápasy se hrajou ne na 9 směn, ale na 7. Jaký vidíš hlavní rozdíl v tomhle? Takhle už se hrálo minule. Já vidím rozdíl v tom, že si člověk nesmí nechat utíct ani jeden inning, už vůbec na začátek, protože třeba dneska zase speciálně jsme viděli, jak Británie odskočila Francii a udržela to až do konce. Co myslíš, že bude největší zbraň tohle týmu? Bude to obrana, nadhoz, útok? Já si myslím, že největší zbraní bude útok, že jsme zase o 2 roky starší. Jak říkám, ty kluci mají za sebou 2 roky víc zkušeností z extraligy a z mezinárodních soutěží a jsou na tom pálkařský mnohem lépe, než byli předtím. Co myslíš, že bude rozhodovat ve většině zápasů? Já si myslím, že většina zápasů bude velice vyrovnaná a bude rozhodovat každá maličkost a já doufám, že na dozvači budou házet strajky a my budeme pálit daleko. Díky moc a přeju hodně štěstí do turné. Děkujeme.